hlásíme tentokrát u druhého boxu. Můžeme ještě čas. Čas je 15.44 aktuálně. Počkáme, až to doběhne do 15.45 a budeme obírat další box. Tentokrát si vezmeme nějaký z těch malých 15.45. Tak já zaznám notebook stranou. Fakt 13-14, mělo by tam být 8 balíčků po 5 kartách. Zkusíme, když se nám to povede, zkusíme dát do videa dva tyhle ty malý boxíky s tím, že bychom odevřeli artefakty 14-15, tady ten malinký boxík. Krabička. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm balíčků. Tak, jdeme na to. Tak, a jedeme. Hned první karta. Erik Lindros, Dan Fanev, Maxim Talbot, Alexander Burrows, Shea Weber. Další balíček. Justin Brown, Theo Fleury, Game Center Life, Patrick Hornquist, Nashville, řadovka Wayne Gretzky z Los Angeles, pěkně, Jimmy McBain, třetí balíček, Corey Perry, Patrick Eliáš, Keith Yandel, Pavel Bure, Aaron Francis. Tak, čtvrtý malíček, tady asi nebude žádná úplně velká pecka v tomhle tom, si myslím. Asi možná tak nějaký Young Gun nebo Rotary, nebo co si tam mohli najít v těch artefaktech. Ryan Getzlaf, Drew Stafford, a teď jsem to dořekl a je tady Stefan Metier, rookie karta, Alex Tanguay a Nick Foligno. Jeff Skinner na NHL All Stars, ale karta patří Karolíně, tady je to. Michel Goulet, a tady pozor. Doug Gilmour, limitace 202 z 399 pro Toronto Maple Leafs. Sidney Crosby a Marcus Neslund, Vancouver.
tři balíčky. Stagen, Colin Greening, se reklama, Team Center Life, Chris Letang, David Perron a Drew Doughty z Los Angeles. Všechny dva balíčky. Peter Miller, Mark Stoll, Harold Snapt, Mike Modano z Dallasu. Tak, poslední balíček tohoto miniboxíku. Jeff Carter, Evgeny Malkin, Pittsburgh Penguins, Bobby Ryan, Adam Larson a úplně poslední karta, Scott Hartnell. Tak, a my asi navážeme rovnou. Artefakta má 14-15. Je to taky. Tady by mělo být 9 balíčků plus jeden bonusovej s kartou Ice. Je teda trošku promáčklý, ale snad tam nic nebude. To asi sami vidíte, ale bohužel s tím já jak si nic neudělám. Druhá strana. Tak zase prázdná bedna. Začínáme. Duncan Keith. To asi Chicago, předpokládám. Cody Eakin. Brandon Gallagher. Brett Park. Brian Campbell. Bergeron, Alex Ovečkin, Andy Ouellet, George Slarak, Paul Coffey. Sam Gagner, Gorgeous, Rick Nash, Brent Seabrook, trošku slepená ta karta, a Bill Guerin, Bill Stars. Ken Fowler, Wayne Gretzky, Edmonton Oilers, Matt Reed, Ryan John Hopkins, Drew Doughty, tady je to hodně o base kartách, teda, což mi trošku mrzí, aspoň něco málo není, tak těch hobby boxů ještě nás čeká spousta. Nikolaj Kuljomin, Peter Forsberg,
No, to bude asi Colorado, nevím, je to možný, pak se musíme podívat, v jakém to bylo roce. Chris Pronger, to je pěkná karta tohle, ještě s košíkem. Tyler Seguin, Mike Richards. Ron Francis, oh, a máme ji tady, a je to karta pro Montreal, PK Subban, no tak to je paráda, to se povedlo teda. To se povedlo, to je nádhera. Výborně, pěkný jméno, já si myslím, že super. Travis Ajak a Chris Kreider ještě dokonce tady balíčku, ale ten PK teda tento hodně převrátil ten box. Si myslím, že dokladný čísel. Jedna z největších momentálně hvězd NHL. Tak, Ryan McDonough, Slava Vojnov, Markus Neslund za Pittsburgh, Mats Sundin Toronto a Niklas Bäckström Washington. Máme tu poslední tři balíčky, tenhle ten je takový trošku oproti těm ostatním silnější, ale nepatrně, schválně. Schválně, co nám tam připravili. Karton možná, a nebo taky něco, vypadá to, že nic spíš. Steve Yzerman, i když bio, něco tam je, tak znova. Brian Bickle, Hampus Lindholm, Steve Yzerman, Alex Tanguay, a krásná Treasure Swatch karta Niklas Bäckström Washington Capitals. Tak musím říct, že tenhle box teda na jména úplně parádní, protože dvě karty pěkný, jedna hezčí než druhá, teda musím říct. Treasure Swatch jersey karta Niklas Bäckström, pěkně. Nás čekají poslední dva balíčky. A tady máme Shea Weber, ten muselené. Michel Gullet, toho už jsme tady dneska jednou měli. Sean Couturier a Doug Harvey za Montreal. Poslední balíček. Erik Lindros, Dallas Stars. A pozor, ještě se nám tady něco skovalo. Něco hezkýho. Scott Hartnell, Josh Bailey, Corey Perry a Mike Green, limitace 117 z 599. Nevím, jestli to je nějaká ta red verze nebo ruby verze. Nevím, ale opět je to karta pro Washington. Tak, to byly dva mini boxíky nebo blaster boxíky Artifacts 13, 14, 14, 15 a my budeme navazovat dalším videem a pravděpodobně to budou Panini Contenders 11, 12, takže zatím ahoj.